a pánové, vážení hosté. Dnes večer udělujeme ceny městské části Praha 11. Nabízí se otázka, proč? Odpověď je jednoduchá. Žijeme v době, kdy se úspěch a prospěšnost hodnotí zejména ekonomickými měřítky. Lidé, kteří pokud obohacují veřejný život skutky neměřitelnými, leč nesmírně důležitými, by mohli získat pocit, že jejich snažení nemá smysl. Vážené dámy a milí pánové, nyní mi dovolte, abych se pozval reprezentantky AD studia Domino. Přichází Karolina Knižovová a Lucie Hofmanová. Streets a disco show, dále medailisty světového poháru a mistrovství světa disco dance. Jestliže tady není partnerka Veronika Bohdaničová, tak zdravíme na dálku a také tady taky gratulujeme. Ocenění získává Karolina Knižovová a Lucie Hofmanová. A také studio Domino.